Takže ahoj, vítejte u dalšího videa a mám tu video make-up do 3 minut, je to taková challenge pro mě a já sice nepoužívám žádný make-up ani korektor, ale i tak je to se mnou těžký, protože já všechno si musím prostě úplně perfektně a nic prostě nemůžu si zkazit, ale i tak. Takže mám tu pleťovou vodu, protože tu si přidávám, většina youtuberek, teda tato začala tak prostě přidat make-up, korektor, pudr a potom oční stíny, úpravy na obočí a arty a tváře a blablabla. A proto já si tady přidám tyto věci. Na notebooku, o který mám opřený mobil, mám stopky a tady mám zrcátko. Takže mám tady teda krém, pleťovou vodu, ups, tady spadlo zrcátko. Mám takový tamponek, protože celý se mi nechtělo nosit, protože to mám zavěšený na takový rukojetí u skříně. Tady mám balzám na rty, nějakou paletku stínů, pudr, štětec na pudr a na kontrolování a potom 2 takové štětečky malý. Já jsem tady řasenka, to nevím, jestli jsem ukazovala, ale jdeme na to. Já si zapínám stopky teď a jedeme. Začneme pleťovou vodou. Sakra, to nemůžu otevřít. Dobrý. Tak, hezky načupáme. A čistě si celý obličej. 4 minuty je za náma. Tyjo, make-up do 3 minut. Bych čekala, že to bude... Že to pro mě nebude až tak těžký, ale už máme asi půl minuty za sebou. Tak, no, krém. Tak, to prčí jsem z toho dal moc. Tak, to si nezabalzalo vlasy, takže super, 3/4 minuty skoro. No, tak. No, takhle schovám. Tady já hrozný bordel. Tak, pudr, zapudruju tváře. Já doufám, že mě vidíte, ale já mám to zrcátko daný, tak už jsem se vůbec viděla a dělám se z dálky. Tak, minuta za námi, teď si vezmu paletku a udělám si tváře jako, vykontroluju trošku, si zúžím obličej, trošku i tady takto, protože to nám taky ten obličej zúží. 1,5 minuty, tady polovina challenge za námi a my skoro nic nemáme. Vždycky vrštičku tvářičky, růžovou, protože teď už sebe nemůžu mít, nepovedlo tvářenku, teda ten mám teď oční stíny, teď teda celý víčko pokryju nějakou hnědou, tak, to snad ne, už skoro 2 minuty za námi a, no, tak celý víčko ztratíme, no spíše záhyb oka, tak, no to se mi nepovedlo, tak hezky, mám 3/4 minuty, nespěcháme, řasenka, spodní řasy, horní řasy, to prčí jsem se netrefila, to je super. Takhle, máme půl minuty, za tu dobu si stihnu otřít ty prsty, tak, pusinku, balzámek, Astrid, úplně klasika, nejlepší. Máme už skoro 3 minuty, trošku ty tváře doděláme, tak, no, a konec. 3 minuty nám uplynuly a já jsem celkem nestihla, protože vypadám jak idiot. Nová růžová, jak Marfuša. Oči nemluvně, řasenku. Obtisklá řasenka. No, tak to bych asi ven nemohla vít. Já už bych si mohla stopnout ty stopky, já to mám normálně jenom stop. Tak. Já zkusím
jsem asi teď ještě teď už asi odlíčím, protože toto fakt nemůžu na sobě vidět. No. Super. Super, tak to vypadá ten největší debil světa, tedy tak to vypadám já. Snad se vám teda toto video aspoň trošku líbilo, protože já jsem si zažila svoje peklo. Zkusím udělat teď ještě jednu challenge make-upovou a ta je podobná, taky líčení, ale není to na čas, naopak budu bez té nejdůležitější věci a to budu bez zrcátka. Takže obezla, tak jsem si ještě čmádla řaslinku, to je úžasný, tyjo. Tak hrozně jsem ještě v životě nevypadala, i když se tak si splácám většinou samý kraviny. Tak jo, snad se vám to video líbilo a třeba se podíváte i na to, co budu natáčet teď. Tak jo, čahoj.